si to potom vzal, jo. A budu vám říkat, kam pojedu. Tak jděte doleva. Dobře. A rovně. Tak. To je automatu to? Ne. Tak, no jedete perfektně, super. Tak takhle jeďte, doprava, trošku stačí, doprava, ještě doprava, pomalej. Jestli rychlost. Ano, vítr ve vlasech. Jak svínem čmát, rád slyšel svůj dlouhý lán. Čím byl bych rád dál, co mám. A měl vždy s kým jít a kam. Rád pil bych déšť, jak s vínem čpát. Rád svý slyšel svůj dlouhý lán. Vším byl bych rád a rád vším se stál. Kéž jen bych žil, jak dobrá píseň žil dál. Můžeme trošku přidat a zařadíme ještě. Vším byl bych rád a rád vším se stál. Kéž jen bych žil, jak dobrá píseň žil dál. Můžeme přidat plyn. A bez plynu se spojkou dvojku. Pravá. Srovnat. Trošku plynu. Přidáme plyn. Přidáme. Župěrem, ať se práší za kočárem. Tak a se spojkou a zařadíme sedmičku, to je jako trojka. Už tam je, dobrý, pustit spojku a plyn. Kousek pravá, rovně. Vždycky jenom taková korekce drobná, aby jsme udrželi směr. No, můžeme na plyn, ať to jede. Pravá, rovně. To je vždycky jenom drobná korekce, ne? Hej. Jenom. Pravá, rovně.
části brzdí, víte? Perfektně, jsem si vyzkoušel, jak to brzdí. Nádhera! Bože, to prčic. Já jsem homový. Dobrý, zpomalíme, pustíme plyn a budeme brzdit, protože se budeme otáčet. Ale je tu malý prostor. A hodně doleva točíme, jo? Pořád, točíme. Co nejvíc doleva to jde. Furt točíme. Aby jsme to vytočili, tak, to vyjde krásně. A rovnáme. Rychleji srovnat. Ještě doprava. Ještě kousek doprava. Počkáme, až se nám to dostane do roviny a srovná. Takhle, tak. A můžeme jet a přidáme jeden. Přehodíme kroužek. Tady takhle vytočíme, dobrý, a zařadíme jedničku. Pustit spojku nejdřív, pak plyn. Tak, a můžeme je řadit. Pravá trošku a srovnat. Kousek levá. Ale jsme zbořili dům. A nevadí, se postaví novej. Tak jedem. Co? Jaký je vaše krstné jméno? Tomáš. To je nejlepší. Hele, můžeme. Až se vás zeptají kamarádi, jaký to bylo. Tak dobrý, akorát jsme načechrali Pražákovej sloupek, no. Sedmičku řadíme, sedmička. No, dobrý. Pustíme plyn. Levá kousek. A rovně. Tak tady už musíme klidnějc. Tak, jedem. Dobrý, pustit brzdu a nechat to jenom na motor a točíme doleva. Stačí, držíme volant v této poloze, když takhle chce plyn. Tak a pomalu doprava. Tak, dobrý. Fakt mal pocit, že prostě to úplně jsem riadil. To jsme išli, nakonec jsme najviac išli. A my vyjíždíme na místo události. Potník na trase, na majákách v pilotním režimu. Zdravotník vyráží na trasu na majákách, jo, pilotní režim. Zdravotník OK. Momentálně jdeme jako na takovou něco okolo 60 a vyrážíme teda. Tam je stovka. S tím, že teď se s váma otočím plynulejš a pak si uděláme simulaci třeba nájezdu do kruhového objezdu, což znamená nějakou trošku svižnější otočku, jo? Vím, že tam máte manuál, je tam Přesně. motor, je tam aspoň 3 liter. 110 víc nepojedu, jo? Tak, přijíždíme na kruhový objezd.
přijíždíme na místo události. Tu s děravou patou mám horečku zlatou. Jsem chudý, jsem sláb, nemocen. Hlava mě pálí a v modravé dáli se leskne a třpití můj sen. Kraj pod sněhem mlčí, tam stopy jsou vlčí, tam zbytečně budeš mi psát. Sám v dřevěné boudě jsem o zlaté hroudě, já nechám si 1000krát zdát. Severní vítr je krutý, počítej, lásko má stín. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Jako mi to podaří, Jedeme. Je to Renault Megane RS, to znamená ve standardu má 280 koní, tohle má přes 320. 320 to mělo už v době, kdy ještě mělo katalyzátor. Teď jsme ho vyhodili pryč, protože do toho furt stříkal benzín a ten katalyzátor se zanášel, jakoby prohoříval. Jo? A auto má řiditelnou zadní nápravu, je z roku 2019, je to kompletně auto připravené na okruhy. Má zesíraný brzdy, zesíraným materiálem, to znamená má bimetalový kotouče z 2 druhů jakoby železa, má to závodní destičky Pagit, které jsou určený na rally, nemělo by být víc, tak jdeme na to, jdeme se rozjet, jo. Jinak jsme docela těžký, tyhle auta dobře jezdí jo, takže nejde tolik, jak je normální. Jinak ten výfuk, to je nespálený benzín, jo. To prostě bouchá, práská, všechno. Tak teda to je 120 je. Jedeme 140, teď jedeme 150, 160, 170 a už můžu na brzdy, jo? Protože před mnou motorka a nechci, abych je nějak ohrozil, takže já jenom vědu, tak ukazuju na a zase na tu ruku. Je to jedno z takových nejlepších aut se na poměr výkonu. Jo, potom je všechno daleko dražší. Před náma je autoškola, zkusíme jí projet, snad nebudou řvát. Tak, to auto, který rychle reaguje prostě. To auto, co chcete, to udělá. Plus má neuvěřitelný zvuk. Třeba v noci, o půlnoci mě nemá nikdo rád. Jo, to já s tím jezdím v Praze. A zase jedeme 160 a to auto je komfortní, i když je tady horší cesta. Vidíte to? Protože furt má sériový podvozek, jako sériový, ale RS. Já nevím, je to, tohle to moc jako neřeším. Jdete zase brzdy, tak, před námi je autoškola, my si přibrzdíme myslí, otočíme. Trošku driftovačka a jeden zpátky. Někdy to bude soukup. Tak, už zase tady se musím sklidnit, protože jsem mezi. Severní Tak to byla paráda. To bylo krásné. počítej, lásko má stín. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. A já tě rozřežu.